František Ringo Čech. Abyste se nepomátli. Ano, to je člověk, který ví, jak si hned na začátek získat publikum. Několika vlídnými slovy. Jinak já obdivuju, vy toho děláte strašně moc. Bubeník, zpěvák, textař, malíř, spisovatel, politik. Jenom část jsem vzal, samozřejmě. A vy přistáváte každý den asi ve tři a intenzivně pracujete a malujete. Ve tři hodiny, když zaspím. No. A když ne, tak nechodíte spát. A ta trojka je většinou klasická, no tak. A potom pracujete 4 až 9 hodin prý malujete. No nejdřív přijde pro chlapa úplně promrhaný čas. To je to přesně co? Hygiena. Jo, takhle. Úplně k ničemu. Zuby, sprchuju se, meju se a považuju tu půl hodinu za ztracenou část svého života. My rokeři to tak cítíme. Ano, já to. Občas i ostatní to cítí, ale... Pak jdu a když mám literární období, tak píšu. Ano. A když mám malířský období, tak maluju. A to trvá tak do 9. Přitom kouřím doutník, 1, 2, pak se mi už udělá blbě k 9, že to je velká síla. No. No a lehnu si k televizi, usnu a nejdřív, protože já si den předtím nahrávám všechno, co bych chtěl vidět, že já to usnu, já už nevidím sport ve zprávách. Takže ráno si pouštím detektivky, který běželi v 10, v 11. A u nich průběžně usínám celý den, doháním ten limit. Ano, a ve 2 vstáváte zase. To je každý den, jo, mám neměné zvyky. Rozumím. Já jsme zmiňovali, že teď hodně malujete tady jenom čistě. Většina lidí zná vaši tvorbu, tady takový, řekl bych, až ikonický obraz. To je o zvířátkách, že jo? No, vybral si ten míň ikonický. No já nechtěl být doslovný. Ano, jmenuje se Zvířátka jí hledají. Ano. A já jsem, protože samozřejmě i špičkový malíř musí být dobrý obchodník. Ano. Tak já ještě mám Zvířátka obdivují obra, protože samozřejmě sexuální menšina není menšina, jich je 60%. Ano. A jsou to též zákazníci. Takže tam v mezeře je obr. Rozumím. A ještě jsem tento téma dokonale vytěžil. Ještě Zvířátka obdivují pizzu. To je pro ty, co rádi žerou. Rozumím. Mně se líbí, že jste někde říkal, že modrá barva je drahá, proto s modrou šetříte. Ano. A na druhou stranu, že kupec má právo mít plný obraz, proto klidně na obraz namolete 2 slunce, aby si přišel kupec na své. Když to zákazník chce. Jistě. A prostě náš zákazník, náš pán, a to dělal i Rembrandt. Prostě přišli v oběl, řekli, mistře, takhle to bude vypadat, jinak dostaneš, budeš, uvidíš a nedostaneš peníze, on maloval a dneska to plní světové galerie. Já si ještě počkám. To jo, ale zase vaše obrazy má řada významných osobností. Annie Girardot, Frank Nero, Martina Navrátilová, Arnold Schwarzenegger prý má vaše obrazy. Má, ano, ano, mají, no to... Platili za ně? No to nevadí. Tyhle lidi neplatí. Jo, tyhle... Tyhle ty lidi ne. No ale mimochodem, vedle toho jsme zmiňovali spisovatel. Píšete kolik? 11 knih? 11 knih jsem napsal, ano. To je dost. No tak díky mi taky hodně let. Tak když píšete furt, tak jednoho dne se ta nádoba naplní. No. Ještě bych chtěl napsat jednu, ale nevím o čem. To se stává spisovatelům, že píší a nevědí o čem. To je celkem častý. Herec jste taky, prozatímní divadlo. Dívčí válka měla kolik repríz, tak jako odhadem? Přes 2000. A je to třetí, jsem někde četl, třetí nejhranější hra v historii českého divadla. Hádej, kdo je první? Švanda Dudák. No. A druhý? Lucerna, ne? A Lucerna, ano. A potom Čech. Pak jsme my, ano. To je, kdo umí, umí. Jasně, jasně, jasně. Tomu rozumím. A... Taky slavní filmy byly pojmenovaný podle vašich písní nebo textů? Co takhle dát si špenát, lop, hop, a etuli, dop? To taky potěší, ne? Ano. No, na to, že vám čeština ve škole moc nešla. No ne, dneska no, nešla. Vládnete skvěle. 4 je dostatečně.
dostatečně, to znamená, že ovládáte dostatečně svoji mateřštinu. Co byste k dětku chtěl víc? Měl jsem trojku. No ne, na čtyřku jste to píšete dobře. To je, já neměl jen jednu. Já jsem člověk, který má humanitně zaměřenou hlavu. Čili mě šla literatura, dějepis, zeměpis, ale matematika, fyzika, chemie, to je hnus. Hnus. Proto jste se šel vyučit opravářem televizí, to dává smysl. Ano, ano. A potom jste ale hned šel k hudbě, nebo vy jste byl bubeník, prošel jste řadou skvělých kapel, hrál jste s Ivanem Látkem, spolu založil jste Olympik. Bylo nám 16 a já jsem na to pyšnej. Jako začínali Beatles, Cartney s Lennonem, jo, chodili do školy, tak my jsme s Mládkem, bylo nám 16 a založili jsme kapelu. Vzali jsme Ivo Pešáka a hráli jsme, tenkrát se hrál ale jenom tradiční jazz, to ještě Big Beat jako vystrkoval lůžky, ale ještě ne, ani v Anglii vlastně moc ne. No ale potom jste to dohnal s kapelou Olympik. My tady máme fotku, když jste seděl za bicími v kapele Olympik, ten vzadu. To jsem já. Největší mánička. Ano, já měl háro, špinavej jsem byl, roztrhanej. Mě milovali. Kdo, holky? Ne, ty už tolik ne, ale rockeři, ta vlna rocková. Jasně. Jste byl bubeník, na který letěli kluci a holky, ty šly po Jandovi. Kluci letěli na všechny, ale je to... Já jsem měl takovej vliv, takovou vážnost, že když jsme hledali kytaristu doprovodného, tak Petr Janda přived Štěpána Raka. Ano, klasický kytarista. Světového virtuóza. A já Láďu Kleina. A já jsem řekl, buď Klein, nebo jdu pryč. A je tam Klein. No jo. Tak ale pokaždý teď, když Štěpána potkám, tak se mu omlouvám. Říkám, Štěpáne, promiň, já už to nikdy neudělám. Ne, a to vám věřím, to vám věřím. Vy jste někde říkal, že jste nepromarnil mládí a poctivě jste cvičil na bicí, abyste to někam dotáhl. Dokonce jste někde říkal, zatímco mý kamarádi vesele souložil, já byl panic a hrál na bicí. Ano, tak blbej jsem byl. Chtěl jsem být prostě nejlepší bubeník na světě. Co do toho? Tam měl jsem, chtěl jsem hrát, já jsem u toho bubnu seděl, spal, ležel, ale měl jsem techniku, jako nikdo tady neměl. V roce 65 jsem dostal ocenění nejlepší rokový bubeník východní Evropy. A to mi začali říkat Modrej Ringo. To je... Rudej Ringo! Málem jsem zapřel naší politickou příslušnost. Ringo jste přeskočil po 90. letech. Ano, ale... zvyk je zvyk. Zvyk, já tomu rozumím. No ale jste prý chtěl emigrovat na to, jak jste tady byl úspěšný, ale prý vám to Helena Růžičková rozmluvila. Helena byla věštka. Ano. A věštila z logru a my jsme s babiznou, teda s mojí manželkou, jsme šli k Heleně a říkám, Helenko, my chceme zdrhnout. Vylož nám. A tak jsem vypil kafe, obrátil jsem ten logr a Helena to zkoumala a pak říká, hochu, zůstaň na zadku, to ty bez češtiny bys si nemohl vůbec bejt. Takže nám zkazila život. No dobře, no ale tak zase tu angličtinu jste si užil, protože předpokládám, že byste neemigroval do Polska a zůstal jste a v semaforu jste měl kapelu Shut Up. Určitou dobu, protože potom komunisti, když zjistili, že Shut Up, co to znamená, že to znamená drž hubu, tak to bylo možno vztáhnout i na vládní činitele. Tak takhle. Takže jsme se jmenovali skupina F.R.Čecha. To už není tak úplně originální, ne. ale já tady mám taky fotografii, když jste byl v semaforu, to je kvíkvět tam. Paletí, to je kvíkvět. Nádhera. Šimek, to byl prosím. Krásná doba. My jsme všichni Roháčovi sirotci. A Šimek s Grossmanem, to jsou, my Češi, štěstí na geniální dvojice, jo.
To je, ať je to Šimek Voskovec a Verich, Šimek Grossman, Suchý Šlitr, to jsou všechno, to jsou takový géniové. Jo. Nesmírně si jich vážím a jsem rád, že jsem mohl žít společně s nimi. A to je pravdu, samozřejmě, Suchý Šlitr, Šimek Grossman, Schellingerček. Dokonce i Kaiser Lábus, těch lidí je tolik. Jo. Nehledě Svěrák, Smoljak, Vrchol. Schellingerček. Taky. Taky. Jste prej ukradl Karlu Šípovi Schellingera? Drsně. Ano. No, no. Jak? Ukradl. Řekl jsem. On říká ukradl. Ale odpustil mi to už. No, to bylo před půl stoletím. Ale my jo. Jsme byli v rockovém klubu v Dynacordu a Pavel Chrastina věděl, že já nechci už s Viktorem Sodomou hrát bubblegum, přestože jsme měli velký úspěchy. Že chci hrát rockovou muziku. A on mi říká, hele, u skupiny Faraon je nějaký Schellinger, ten je stejně nespokojený jako ty. Já vás představím. Představil nás a Šíp se to dozvěděl, že jde ke mně tím, že Jirka už nepřišel nikdy na zkoušku. To je vaše verze. A já říkal Sodomovi, Jirko, teda Viktore, pojď, budeme dobrý obchodníci. Přestože jsme hudebníci. Já přivedu mladýho talentovaného kluka jo. A bude ti dělat předskokana. A ty budeš dělat hlavní hvězdu v druhé polovině. A až zkrachuješ, tak se prohodíte. Ty budeš dělat předskokana a ten Schellinger nás bude živit. Ale nečap jsem se. Viktor byl příliš hrdý. Ano, už spolu mluvíte? My jo, máme rádi. Jo, už zase jo. Ne, moment ještě k tomu, ale Karel Šíp někde říkal, že se takhle ráno ho probudil telefon, volal Čech a říká, Schellinger je můj. A zavěsil. Tak, takhle přímé jednání? Ty jsi se zbláznil. To je verze, Karel se mě chce dělat slušného člověka. Tak to prostě, ale tak to nebylo. Bylo to horší. Ale zažil jsem se Schellingerem krásných 8 let. No to jo. To muselo být divoké. Bylo. Nějaká vzpomínka konkrétní? Ne, to tady nejde. Jde, to vystřihneme. Ale já jsem vždycky, když bylo po koncertě, tak kapela si sedne, že jo. Třeba jsou tam náhodou nějaký děvčata. A teď se pije, je zábava. A já... Jakmile, jak už jsem viděl, že Schellinger má takový oči potažený takovou alkoholickou blánou, tak jsem se zvedl a šel jsem do svého pokoje. A nechal jsem je být. A druhý den ráno jsem vzal peníze, šel jsem za ředitelem hotelu a říkám, soudruhu řediteli, tak kolik? A on říkal, z okna vyhozený rozhlas po drátě, převrácená skříň, rozebraný postele, utržený umyvadlo. Prostě byla zábava. No. A vy jste spal? Já jsem to, zaplatil jsem to a rozpočítal tam, jsem pak se vyšetřoval, rozpočítal jsem škody, to bylo nejtěžší, protože nikdo neudělal nic. Jak by mohli? Umyvadlo se utrhlo samo, rádio vyletělo z okna samo. Ano. Tak pak jsem, když to bylo už neřešitelný, tak jsem to řešil paušálem. Říkal jsem, kluci, je vás 5, za holky to zaplatíte vy. Jasně. Děleno 5. A oni říkali, a co ty? Já říkám, tak jako správný kapelník dám taky díl. Ale nic jsem si nevyhodil. Mrzelo mě to pak. Takže zatímco všichni vyhazovali rádia z hotelového okna, tak já jste spal. Já jsem si četl. Vy jste si četl. A když ostatní chodili za holkama, tak vy jste trénoval na bicí. No to je hezký život. Ano, ano. Rokový. A taky mimochodem, já jsem slyšel, že jste měl fanklub, že spisovatel Ivo Fensu založil váš fanklub kdysi s názvem Fanrich. Pamatujete na to? Je to možný, dokonce mám někde fotografii, kde mě vítají s takovým velkým transparentem, ale to já jsem se vždycky trochu styděl. Já jsem velmi nesmělej člověk a nepotrpím si na takovýhle okázalost. Dokonce měli i hymnu. Každá letí spěchá do fanklubu Ringo Čecha. Davy Borců na mne křičí, my chcem být ve Fanriči. Volám na ně, volte Gota. Oni na mne, to víš, to tak. Volám tedy, volte Zicha, oni na mne, buď už sticha.
Volám Volte Nohavicu, oni na mne v tomhle hicu. Volám tedy Volte Čecha a už každý letí spěchá. To je nádhera. Víš, co mě strašně potěšilo? Když Plastic People chtěli nás urazit, ano, že by jsme byli vlastně přisluhovači komunismu, byli jsme prostě, jak o nás někdo řekl, nějaký bojovník z podzemí řekl, ti, co pokrytecky jásali z obrazovky, tak oni napsali text, když půjde do tujího a teče nám z Čecha, půjdeme všichni na koncert Franty Ringo Čecha. A Viktora Sodomy, ty jsou blbí jako my. A já na to byl tak pyšnej. Jo, tak evidentně rokový život. No ale tak vy jste celý život tady říkáte panicem, protože jste cvičil na bicí, četl jste si... Já jsem neříkal, že jsem byl panic. Co jste říkal? Já jsem byl nesmělý chlípník. A to je rozdíl. A to znamená, co nesmělý chlípník? Že do dneška říkáte, že jste si potrpěl na ženskou krásu a že celý život praktikujete rychlý a nezávazný sex, třeba v tramvaji. No tak to už je vylepšení toho vztahu, ale já myslím, že to je základní mužský put. Je to dokonce silnější třeba než když se vám chce na záchod. Jo? To zadržíte. Ale tu touhu po krásný ženský, proto já tak těžce nesu, jsem rád, že už mezi váma dlouho nebudu, jo. Když vidím vítěze velký ceny a tam nejsou dvě ženský, tam je jeden chlap s nohama do O na straně a na druhé straně je ženská zahalená do pytle, zhnusená, aby prostě to... Aby to bylo lidský, aby jsme ta Evropa, jak jsme dobrý a jak prostě mají mezi náma místo i ty obludy. Ty mají taky místo, ale ne na obrazovce. Hergo. To by s vámi asi každý nesouhlasil. No ale mně se líbilo vaše heslo, že buď budete mít tu nejkrásnější, nebo se radši budete číst. Ano, často jsem si čet. Ano. To jsme kolegové. Vy jste Ale teď, když jí potkám, tak říkám, kde jsi byla ty husto, když mě bylo 17? To jsi na mě machrovala, ponižovala si mě. A teď podívej se, stará tlustá bába, co by se bývalo stalo, kdyby jsme se zblížili. Dneska bychom měli oba krásnou vzpomínku a pomrkávali bychom na sebe. Tak tahni. Co na to ty ženy? Ty byli rádi. Jo. Ženy rádi trpějí. Když takový krásný utrpení z lásky, to je nádhera. Dneska na to vzpomínají. Jo. Na mě se líbilo, když jsem četl, že jste měl specifickou metodu balení, že jste ty ženy trošku urazil, trošku jim snížil se. Musíš. Jo, jak? Protože třeba Iva Kubelková, krasavice, jedna z největších. Já jsem viděl, jak na ní. Přišla a říkám, Ivuško, to ti to sluší. Ty jsi sloustla. Ne. Přece ty boky se ti malinko trošku převalujou. A už je mimo, už je vyřízená. A vrásky, už si byla vyrovnat vrásky a je to v pytli všechno. Jakože jí klesne sebevědomí a v ten okamžik? A pak je milá, příjemná a... Takže vy je urazíte a oni vám kleknou k nohám. Ano. Ne, každá neklesne k nohám, ale podvolí se. Uzná tu mužskou svrchovanost. Já vím, že vy to neradi slyšíte a dělejte si, co chcete. Jo. Co na to manželka? Manželka prostě se s tím smířila. Nezapomeňte, že moje manželka byla taky velmi krásná. Jinak by nebyla moje manželka. A samozřejmě občas mi to oplatila. A tak je to správný, dětku. To jo, prostě... Tak to... Žena má právo chovat se stejně jako chlap. Mezi náma není rozdílu. Já prostě jsem velký milovník krásy. Ženský, jakýkoliv.
Takže já jsem na ženské straně, stojím. Nechci, aby jim ubližovali, chci, aby byli vyrovnaní chlapům, prostě, ale každý příroda to nechtěla, my ho máme, oni ho nemají. A to je rozdíl, ale krásný. Já mám rád homosexuály, protože... Seznejte se klidně, to je v pohodě. Protože se nám nepletou do ženských, jo? Ale zároveň jsou zdrojem takového vlídného, mírného posměchu, že představa, že řekne, Karle, udělej mi miminko. To přece nemůže myslet vážně. A Maděl říkal, a jde to. Jo. Tak takhle vy to máte. No tak dobře. A s manželkou dobrý? Všechno. Samozřejmě nejlepší kamarádi. Máme dvě děti, o ty se staráme a co bylo, bylo. Jo. Tak oni děti už jsou docela velký, ne? Ty už se tak jako trochu postarají. Ale chodí se ke mně radit. Ne, s čím naposled? Kluci se chodí radit. Jo, s čím naposled? Jak to bylo s holkama? Jo, je... takhle. Já říkám, když já to všechno napsal, já mám 11 knih. Tam to všechno je. Přečtěte si to. O dědečku, kdo má číst 11 knih, nám to nějaký výtah udělej. No taky jim něco řeknu občas. Že jo, tak jako něco naznačíte. Kromě žen, vaše další velká láska, fotbal, tedy konkrétně jeden tým, dokonce jste ho zvětšnil na obrazech. Tady je, myslím, docela patrné, který tým to je. To se jmenuje Sparta Slavia 06, jako vždycky. Je to... Ten fotbal mění člověka k lepšímu. Teďka, když naposledy jsem byl na Slávii, tak my máme u stolu výbornou společnost. Ano. Honza Kodeš, profesor Pirk, Kačer, režisér, Karel Wagner. A já mu říkám, hele, my jsme oba zapřísáhlí heterosexuálové, ale řekni, když dá gól, Slávě, to je bomba. Kdy jsi si dával s chlapem Francouzáka? Jedině na Slávii. Že tam si je dáváme všichni. Mě ten tým byl vždycky podezřelej, takže takhle to funguje. Vy si chodíte dávat do Edenu vášnivé Francouzáky? Ne, to v tom je gól, tak chceš někoho políbit, obejmout, radovat se, koho vidím, Wagner. Wagner. A to je jenom za ten gól. Pak už šumíme po ženských zase. No na fotbale, tam jich bude hodně. Choděj. A vy jste kdy propadl tady se Šívaným? To mu dělal můj tatínek, já jsem mu to měl dlouho za zlý. Když jsem byl malý chlapeček, tak mě vzal na Slávii a ukázal mi ty s tou hvězdou. Například říkal, fanoušku, tohle je Slávie, to jsou naši. No a já ho pak nenáviděl dlouho. Jsem říkal, udělám to svým dětem taky. Ať vidějí, jaký to je být slávistou. Trpě, když se nedaří. No a tak teď se daří. No tak teď úplně ta poslední sezona, ale jinak se dařilo. No tak pokud nepíská pan rozhodčí starý a paní rozhodčí Adámková, tak se daří. Ano. Zkrátka... Když se píská rovina pro vás, tak to je v pořádku. Rovina se nepíská už vůbec. A někde jsem četl váš výrok, ta radost, když vyhraje Slávie, to je takový vzrušení, že takhle vás nevzruší už ani Claudia Schiffer. Něco na tom je. Něco na tom tak... je. Taky Claudia neumí hrát levou, neumí hrát pravou. Prostě. Ten fotbal má výhodu, že třeba jako golf dá se milovat věčně. Prostě věk nerozhoduje. Ano. Čili může vám být 90 a můžete se na Slávii servat jako 18-letý kluk. Máte na to právo. Jo. Ty jsi nebyl na Slávii, nikdy koukám. Přijď se s náma zulíbat. Dobře. Bych musel potom poslouchat možná jednu z vašich... vy jste napsal hymnu, že jo, pro Slávii. Jednu z jejich jmen? Já napsal, zelená je tráva, no to jste ale ukradl, to... Řím bude náš, neplač pro mě Argentino, kluci zlatí. Tu jsem myslel. No. A ta je úspěšná. Všechny jsou úspěšný. No a vy jako fotbalista, vy jste jako ten malinký fanoušek nechtěl?
nešlo to. Takhle, jo. Pámbu mi tady ubral úplně a můj tatínek byl poloprofesionální fotbalista, kopal za Slovan Vídeň, protože naše rodina, my jsme vídeňský Češi z jedné poloviny. A hrál dobře. Ano. Měl přijít do Prahy hrát za Slávy a on mě vodil na ty tréninky a já tam, a trenér Seifert mu jednou říká, pane Čech, on, fanoušek je roztomilej, ale hovno umí. Helejte, to se... Vy jste byl takový ten případ, který hraje, jenom když se nesejde všech 11. Ano, ano. A jak jsem to těžce nes, jak jsem trpěl. Já jsem říkal Frantovi Veselýmu, Franto, já bych dal všechny svoje hity za to, kdybych uměl hrát tak jako ty. Co vám na to řekl? Já bych to vyměnil za ty hity, říkal Veselý. No ty vydržej díl, ty vydržej. No, ale tak aspoň za Amforu jste si zahrál, ne, roky? Dal jsem 130 gólů. No. Nikdo mě už nedohoní, protože já za ní hrál 18 let. A teď, jak chodí ty rychlokvašky, ty herci z těch vašich seriálů a sitcomů, a já nevím, jak, já teda se na to nedívám. No jasně, jo? Ale víte, že chodí hrát fotbal. Ale přiznávám, že prostě i naprostý kreténi a idioti mají právo na svůj televizní program, jo? A teďka ty... No mají, jo. Doufám, že se nějaký dívají. No, tak... Si musím dát příště pozor na ty hosty víc, no. No, a vy jste začal jste tím, že před těma rychlokovaškama jste hrál 18 let za Amforu a pak to skončil. To byla stabilní sestava. No. A teďka oni chodí tam ty rychlokvašky a hrajou a dají třeba za ten rok 4 góly. Ale nejsou tam těch 18 let, proto mě nikdy nedoženou. Teď bohužel Amfora končí, protože to je smutný. Prostě není zájem herců hrát fotbal, já to nechápu. My jsme hráli, Milan Chladil měl 11 slávistickou, já hrál proti Pláničkovi, proti Bicanovi. To je krásný zápas. A se Karlem Wagnerem jste si nějak prý nepohodli, kvůli tomu jste přestal hrát za Amforu. Karel hrál velmi dobře, Wagner. A já velmi špatně. A on prostě nechtěl hrát vedle mě. Říká, ty vole, ty mi nenahraješ jedinej dobrý míč. Já říkám, já tady nejsem jako fotbalista, já jsem tady, ty vole, jako hvězda. No. Takže jste toho nechal. Teď jsme všechno zapomněli. Jasně, teď se líbáte na Slavy a Francouzáky. No? No. To musí být velký potěšení. Mimochodem, když jsme u těch potěšení, slyšel jsem, že jste zmiňoval, že jste byl Rudý Ringo podle bubeníka skupiny Beatles. Vy jste se s ním setkal? On je... Modrý Ringo. Já jsem Rudý Ringo. Říkám, že vy jste Rudý Ringo podle toho z Liverpoolu. A vy jste se setkali prý? Setkal se. Byl to do teďka největší hudební zážitek mýho života. To je, já jsem nespal. Když jsem věděl, že potkám Ringa, že s ním budu, že budu od něj půl metru, to bylo něco, já jsem neudržel svěrač. A když... Přišel... To musel ocenit, no. Přišel Ringo do šatny, to bylo... Já jsem se takhle klepal a oni mu říkali, to je Rudej Ringo, to je Modrej Ringo a on, jak je vtipnej, tak řekl, I am Ringo, you are Ringo, bingo. To je frajer. To je. Z toho by byl text. Ne, to, ty jsi to špatně pochopil s tím sexem. Zkus si to někdy. Já jsem říkal text, ne sex, takže... No. Já myslel na tvorbu. No, ona je to taky tvorba. Jako kdy. Ano. Jako kdy. Když se to nepovede, říká se tomu umělecký nezdar. Když se tomu povede, jasně. No, jenom, že vy budete mít zanedlouho jubileum, asi to nepřekonáme, není to totéž, co setkání s Modrým Ringem. Jak budete slavit? Já odmítám jakýkoliv oslavy. Ne, žád, nemám to rád, prostě
nic, upeču kachnu, bramborový knedlík, koupím modrý zelí a pozvu rodinu. Sníme tu kachnu a je po oslavě. To prostě není co slavit. Osmdesátka to je trizna. To není důvod k oslavě, to je prostě... Já to nemám rád, ty pompézní narozeniny. Ona tam je tam blesk, je tam bulvár a teď oni stojí tu frontu s těma dárkama, blbostma všechno. A všichni gratulujou neupřímně, toho člověka stejně nežerou všichni. Ano. Přetvařujou se, ne, nic takového. Rodina, oslava, kachna, konec. Tak teď nevím, já mám taky dárek. Strč si ho někam. To je škoda. Ne, to ne, je. To já nemůžu oblíknout. To je nádhera. A myslím to upřímně. No, to je nádhera. To jsi mi udělal radost teda. Tak děkuji. Všechno nejlepší. František Rýzoček. Až se převlíkne, pošlete ho zpátky. Asi jste šel fakt převlíknout, no vidí dry. Já myslím, že se převlíknete. Já jsem nedával pozor. Ukaž nám ještě Ringo ten dres jenom. Co? Ukaž nám ještě ten dres. Dres ukázat na kameru. Ve stoje, jo? Jistě.